Jo. Víš, jaké má výhody? Ale hned vidím. Víš tu nic. Ježe, to skáče. Kde to má? Těma nohama. Ty vole. No, to je to, vole. On to už umí. To minulo. Ona to nemine na podruhé nebo na podruhé. Aaaa, ale vyhodila. Počkejte, to dopadne nakonec dobře. Pro koho? Ale pro koho? Pro želvu. Hlavně pro mě to dopadne dobře, protože já potřebuju všechny prsty na ruku. Voda. A ten potkán se to má. Jo, drsně. A ten potkán se žere. Ta želva ho utopí. Uvidíme. Ta želva ho utopí. Zepni, vole. Říká. Ovo mu vykousne. Vykousne. Potkán se brání, ale má to spočítané. On se utopí. On se utopí, že jo? Počkej, trošku se se. Já nevidím. Jasně. Já vidím. Takže stalo se to, co se stává málo kdy, a želva toho potkana pustila a čeká na dalšího. Jenomže, protože už máme dneska jenom jednoho, tak já bohužel to nějak, ten potkano... já tam teďka ruce nedám, jo. To vám garantuju, ona to želva dovede ukousnout prst úplně snadno, jo, takže... On ten potkan tady dříve nebo později přijde, ona si ho uloví, ale já mu to nařídit nedokážu, rozumíte? Potkane, vole. Proto jsem ho držel do poslední chvíle a jestli se chcete dívat, já to zamykám, v tu chvíli už vám nic nehrozí. Jo. A vy se třeba dívejte.